OK, uhelný TNT, pojď. Vyrobíme si TNT diamantový. Yes, yes, a sledujte, co se stane. Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího videa z Minecraftu a dneska to bude opět další datapek tady do Minecraftu a myslím si, že by to dneska mohlo být hodně zajímavý a že by vás to mělo bavit, protože dneska budeme craftit takový trošku speciálnější TNT, který nám opět tu hru ulehčí, já vím, já vím, já vím, já vím že jste chtěla, aby vám mě to tu hru snížilo, ale znáte mě, Pedro je prostě retardus, který tu hru v podstatě rád neumí, takže potřebuje datapacky, který mu tu hru usnadňují, ale každopádně, pokud dnešního videa dáte přes 20 000 lajků, tak vám slibuju, že v příštím videu uděláme něco, co mi tu hru extrémně sníží. Takže nasypte tam hromadu lajků, pokud ještě nemáte odběr, tak ho rozhodně, ať se dohrabeme k tomu milionu. A já už to nebudu okecávat. A jdeme na to. A v první řadě potřebu, samozřejmě, mimo nějaký jídlo, potřebu dřevo, jo. A dřevo můžeme vykraftit, nebo respektive z dřeva můžeme vykraftit, pokud si to dobře pamatuju, takový první, asi takový jako nejzákladnější TNT, který by nám potom mělo právě spawnout tady nějaký dřevo. Takže to bych chtěl zkusit jako první. Takže v první řadě potřebuju samozřejmě nějaký dřevo, to je jasný, že jo. Děláme si samozřejmě kraftáček, to je jasný. Teď potřebuju ještě nějaký písek, který teda tady nikde nevidím, což je trochu blbý, ale to nějakým způsobem vyřešíme. Počkej, tady někde musí být písek přece, ne, to není možný. Yes, tamhle máme trochu písku, to nám bude stačit, protože samozřejmě, jak víte, oh, tady máme ještě další, OK, dobře, tak jo, jsme v pohodě. Jak víte, tak totiž na výrobu TNTček potřebujete písek, jo, a normálně tam potřebujete dávat gunpowder od uh, creeperů, ale my dneska ten gunpowder vůbec nepotřebujeme, respektive střelný prach, jak chcete, když místo toho gunpowderu tam dáme právě takhle to dřevo. Já si myslím, že to má i takto. Tady si myslím, že to mají takto a vykraftí nám to tady, takhle z tohleto TNTčko. Který jak vidíte, tak se jmenuje Wooden TNT. Já ho potom kidnu někam třeba... Jo, tady u té lávy by to šlo, že? OK, u té lávy by to šlo, ale já si jenom udělám ten, já si jenom udělám zapalovač ještě, jo? Tady ho připravím. Bude to trošku těžší, no. A nebo, moment, já to vyřeším úplně jinak, kámo. Na pohodku úplně. Už se dá takhle. Yes. Yes, a sledujte, co se stane. OK, kámo, a máme tady totálně dřeva. Můžeme to rovnou takhle nazbírat. Je teda pravda, že to dřevěné TNT není zase tak Jo, pozor. Máme přes tak. Dobře, tak jo. Není to úplně špatný. OK, není to úplně špatný. To si pojďme říct. Můžu si tady rovnou vykrafti nějaký základní nástroje, respektive vykraftíme si primárně samozřejmě krumpáč a půjdeme si hnat nějaký kameny, protože kameny se hodí a můžeme si udělat hned, teda aspoň doufám, že si můžeme udělat hned kamený TNT, kámo. To chci. Já potřebuju teda pět kamení. Pojď, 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 pojď. Yes, máme jich pět, super. Pět cobblestoneů by mělo a mohlo stačit. Takže zase tady vykraftíme. zase tady vykraftíme další TNT. Pojď, kámo. Yes. Kamený TNT. Tak jo. Uh, to dáme trošku dál, protože ty kameny už se mi trošku jako hodí víc než to dřevo, jo? To dřevo za stolik nepotřebuju. Takže pěkně dáme ty kameny sem. Zase uděláme tady button, kterým to odpálíme. Šup! Tak, OK, a pojď. Oh, ovce, holky, holky. Tak jo, super, tady máme, hej, máme tady i klasický kobl, OK, nebo respektive klasický stone. A máme ho docela dost, toho stonu, tyjo, ono nám to dá docela hodně. Dá nám to skoro tak a půl, což je hodně hustý, Vím, co si, kolik jsem toho načežil už teďkon. OK, tohle nebudu potřebovat, jo, lidi, tak jo. Jdeme si udělat nějaký kamenný nástroje, protože ty se budou stoprocentně hodit. A jdeme se možná zakopat, protože, jak jste asi už možná pochopili, tak můžeme skoro z každého materiálu tady udělat TNT. A samozřejmě nám se asi nejvíc hodí diamanty, že jo. Potřebujeme udělat prostě diamantový TNT. Takže já si tady primárně ale udělám nějaký ještě lopaty. Primárně tady potřebuji natěžit hromady písku, že jo. Písek je důležitý, abychom mohli vůbec ty TNT Takže já si tady chvilku natěžím nějaký písku, máme, no a pak se půjdeme zakopat, respektive předtím se ženeme nějaký jídlo, a pak se půjdeme zakopat a musíme najít nějaký diamanty a nějaký další rudy. Já chci totiž dneska vyzkoušet skoro všechny TNT, který tady ten datapack podporuje a dokáže vykraftit, takže... Ale já si myslím, že tohle už by mohlo stačit, jakože stak tady písku, to je docela v pohodě, ne? Nazdar prase, tak umři, tak skvělý, díky, škoda, že nemůžeme udělat prasečí TNTčko. Jakože by to prostě, jako, že by to takhle odpálo a měli byste prostě z kýdla, to by bylo hustý. Bohužel to ale nejde, takže si ty prasata musíme takhle nalovit a získat sami, ale tak to zas tak úplně extrémně nevadí, ale tady pár prasat sejmeme, myslím si, že nám to bude stačit a vtipný je, že dnešní datapack bude trošku jiný v tom, že nebudeme chtít zabít draka, protože si myslím, že v dnešním datapacku to není úplně cíl. Já bych dneska hlavně chtěl mít to diamantový TNT. To je můj cíl pro dnešek, prostě to bych chtěl, aby se mi povedlo, abych měl prostě to diamantový TNT, takže doufám, že se mi to povede. Mimochodem, existuje i nedrajtový TNT tady v tom datapacku a mě by docela zajímalo, jestli by se nám povedlo, což si myslím, že by se nám povedlo rádně v pohodě, vykraftit tady v tom datapeku nedrajtový beacon. Takže pokud byste chtěli třeba ještě jedno video tady z toho data tak jako klidně dejte ty lajky a jak říkám, pokud tady bude nějaká raketa lajků, tak klidně můžeme natočit ještě jeden díl, nemám s tím vůbec žádný problém, jak víte, tady ty datapiky mě mega baví, teď je točíme pravidelně, v podstatě minimálně jednou do týdne, takže dejte vědět a jo, já si tady opejkám zatím nějaký jídlo, respektive tohle to už mi bude stačit, podle mě už mi to stačí jako úplně a myslím si, že se můžeme úplně na pohodičku jít zakopat, nebudeme potřebovat tady trávit nějakou první noc, která přijde za chvilku, jídla podle mě máme relativně dost, takže já bych to neodkládal a šel bych do nějaký jeskyně a šel bych se podívat. O, oh, tady tam máme uhlí, kámo. OK, uhelný TNT, pojď. Tak, yes, funguje to. Funguje to, tady ho máme, lidi. Tady ho máme, tak pojď. Tak tady to kidnu. Já si tady z toho udělám možná rovnou ty batny, ať to nemusím řešit. Šup. Kámo, tohle bude hustý. Wow. Je to... Lol. Mě to spawnulo i toho. Tady toho, wow, mě to spawnulo tady toho kostlivce. Což jako neříkám, že je dobrý, ale není to rozhodně špatný, protože my bychom ten beacon tím pádem mohli udělat úplně ultra jednoduše. Hej, mrkejte na to, kolik mám uhlí. Já mám tady jenom, wow, kámo, mrkejte, kolik mám uhlí, to si děláš srandu. Já mám 24 bloků uhlí. Ty kráso, kámo, tak já vůbec nepotřebuji těžit nic tady prostě. Torčky, jasně, není problém, počup, máme tady torčky, jakože tolik torček, ty se takhle, po takovýhle chvilce jsem snad nikdy neměl, tak je OK, tady pár torček bude stačit, já si tady kidnu takhle sem, teď by bylo dobrý najít nějaký, najít nějaký irony, OK, dobře, dobře, ej lidi, já vám říkám, že mě ty peky prostě přejou, jak to člověka baví, jak to má rád, tak ta hra mu prostě přeje a dopřává a tady mám další, že jo, irony, OK, dobře jako nebudu lhát, jo, lákalo mě si tady natěžit další ty irony, ale hej lidi, proč bych to jako dělal? Proč bych to prostě dělal, když si můžu udělat klasický ironový standardní prostě tady TNTčko, který mě bude fungovat úplně dokonale. Já to tady rovnou odbouchnu tady někde třeba, tady by to mohlo být dobrý. Tak, vezmeme si nějaký button tady, klasický šup, tak. A pojďme to tam odpálit, potřebuju nějaký irony už. 3, 2, 1. OK, kámo. Tak jo, a tady budu mít brutálně těch těch. <laughs> Hej, tohle je bomba, tohle, mrkejte na to, a to ani netěžím ty bloky tady, ne, to prostě bych mohl, ale k čemu, mrkejte kolik tady toho mám to ironu, jakože OK, mohl bych si tady pár natěžit, ale prostě je to totálně zbytečný lidi, je to totálně zbytečný, protože prostě už takhle jich mám hrozně, a když budu chtít, tak odpálím další, prostě nejvzácnější věc tady pro mě je písek tady v tom světě, šup, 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 tak ještě si uděláme ironový nástroje, že jo, to je jasný, to by mělo stačit, ok, tak jo, oblíknu se, tady to vyhážu pryč, tady ty kamenný nástroje ty už nebudu potřebovat, tady ty ironový nagety taky nebudu potřebovat, ok, tohle nebudu potřebovat, nebudu potřebovat, nebudu potřebovat, tak jo, já jsem ready. Já jsem ready, tady si vezmu nějaký jídlo, který bych tady měl mít vypečený, parádní práce a můžeme se zakopat dolů a hledat další rudy, ze kterých budeme dělat TNT. Změna plánu, lidi. Přišlo by mi to moc jednoduchý a moc takový stejný, když bychom furt tady branchmanili, takže půjdeme zkusit najít spíš nějakou jeskyni a půjdeme proskoumat nějakou jeskyni, protože to by mohlo být nějaký zábavnější, záživnější. Třeba dokonce najdeme nějakou vesnici, získáme nějaký emeraldy a tím pádem můžeme udělat i emeraldový TNT, tak uvidíme. Mhm, mm tohle vypadá hodně zajímavě. Počkej, tak já tam za tebou skočím. Jo, pozor, ona spadla dolů. OK, dobře, tak jo. Super, ale hele, tady to vypadá docela dobře. Tady by se nám možná mohlo povíst něco najít, jo. A já mám docela dobrou výbavu, i když hrajeme takovouhle chvilku. Takže bych se neměl úplně jako bát, nemám prostě full ironovou výbavu. Tady dolů skákat nepůjdu, to spíš půjdu tímhle tím směrem, jenom se tady podívám, jestli tady není nějaký lapis nebo něco takového. Tady to bude hodně dobrý, sem jdeme, sem chci Tady by to mohlo být rychlejší, než někde branch Tady máme borce, toho musíme sundat. A tady máme zlato, koukám. Ty krásoké, kež by tady bylo aspoň pět toho zlata. To by bylo dobrý. To by bylo hodně dobrý, ještě tady proskoumáme. Počkej, ještě půjdu tamhle dozadu. Okej, okay, mám to celý proskoumaný a tady už nic zajímavého není, takže jenom to zlato, ale tak i to zlato je jako dobrý. A minimálně tam nahoře byly čtyři kusy, takže by to chtělo, když by ještě jeden byl jako pod tím a tím pádem můžeme udělat i zlatý TNT. Sice nevím, jako k čemu ho využiju, upřímně. Přímě netuším, ale Hej, prostě musíme ho udělat, když máme tu šanci, ne? Jo, OK, tak to vypadá blbě. <laughs> yes, kamo, patý! Krásná práce, akorát pět, tak já ho tady vypeču a pojďme ho udělat ještě zlatý TNT, to mě zajímá. Reálně nám to zlato k ničemu, jo, ale tak prostě musíme to vyzkoušet, ne, když máme tu možnost. Šup. Tak jo, máme tady zlatý TNT, pojďme ho odpálit někde třeba jenom tady. No, ono nám to tady aspoň udělá díru dolů a třeba tam objevíme něco jako zajímavého. Tady už jsme relativně nízko, jsme asi na úrovni 20, tak uvidíme, co se stane. OK, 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 ono vám to tady spawne ještě nějakýho takhle borce. A tenhle flyer po mně, O, oh, jde po mně, jde po mně, dobře, OK, musíme ho zabít. Dobře, on zabije mě, oh, dobře, nezabije mě, uf, ty kráso, tak teď jsem se mega leknul. Tak jdeme asi zpátky nahoru, no, tam už je stejně jako rozednívá. A tady už to máme proskomaný, i když možná tady nahoře jsem ještě viděl. Tady nahoře jsem ještě viděl nějakou odnož tady, tak se se můžeme jít rychle jako podívat. Ne, Dobrý, tady to je taky blbý. OK, jdeme nahoru, jdeme zpátky. Já se tady pěkně vystavím těma zlatýma blokama, který v podstatě fakt jako nepotřebuju. Tak tady se vezmu ještě hlínu, to taky nebudu potřebovat. OK, lidi, jsme zpátky. Jsme zpátky nahoře. Tady tu jeskyni máme celou proskoumanou. O, nazdar, creepře. Ty kráso, bavilo by mi nějaký creeper TNT nebo něco tak nějaký brutální. Jdi dolů. Tak, dobrý, OK. Super, pokračujeme dál. Jako tady v těch horách bychom minimálně mohli najít emeraldy, jo? což je docela dobrý, což znamená, že můžeme tam najít redstone, můžeme tam najít emeraldy. Já bych prostě teďkon zkusil najít nějakou jeskyni a tam bych se zakopal, protože už to asi nemá smysl nějak jako hrotit. Půjdeme třeba sem, tady ke creeperovi, jo, ke dvou creeperům dokonce, OK, bouchni, skvělý, tak ty taky klidně bouchni, pecka. Tak jo, OK, tady to vypadá docela dobře, tady jdem. tady půjdeme, skvělý, přesně jak to jsem to chtěl. Tak ještě tady máme jednoho, Ono je to v pohodě, když má člověk hned ty ironový... Jo, pozor, tady je to nějaký hustý, ne? Kolik vás tady je? Ještě jste tak slaboncí. Ty kráso, co to je tady za jeskyně? Tohle nemá cenu lidi. Tady prostě nejsou nějaký hluboký jeskyně, takže já se tady normálně prostě a jednoduše zakopu někam dolů a prostě budeme doufat, že tam něco najdeme, protože tady to všude furt jako potom zase uh, stoupá nahoru a nikde to neklesá nějak extrémně dolů. Prostě nenašli jsme žádnou pořádnou jeskyni, už aby byl ten update, jo. Takže já se jdu tady každopádně zakopat, takhle retardovaně trošku, ale to zvládneme. A prostě na branch mají nějaký věci a zkusíme je odbouknout. Musíme mít prostě diamantový TNT, to je cíl dnešního videa. Okay. Nějaká jeskynka že by. Teď jsme o tom mluvili. Dobrý den, a to je jeskyně hodně hluboká, tady by mohly být nějaký diamanty. Pojďme to proskoumat ještě, no tady to vypadá blbě teda, OK, dobře. Možná bych si mohl vzít kýbl s vodou, že jo, tady to by se hodilo. Tady by mohly být diamanty, ty kráso. tady to nevypadá vůbec špatně. Co tady? No, no nějaký diamantík, nebude. Byl by, byl by. Lapis, kámo, máme lapis. OK, tak jo uděláme lapisový TNT. Počkej, tady určitě toho bude víc. Jasně. Jasně redstone. OK, tohle je to, co jsem hledal lidi. Tohle je to, co jsem hledal. Tak jo, dámy a pánové, je to tady. Je to tady. Máme minimálně redstoneový, tamhle je taky nějaký redstone a máme možná lapisový. Uvidíme, i když ono z toho vypadne hodně toho lapisu, že jo? Čtyři kámo. To si děláte srandu. To se mi nelíbí tohle. Redstone OK, jako redstone tady máme brutálně, brutálně hodně. Tohle je hustá jeskyně mimochodem. To mi neříkej, že tady nebude diamant někde. Tomu normálně nevěřím. Žádný diamant jsem nenašel, už jsem to tady proskoumával nějakou chvíli. Žádný diamant jsem nenašel, takže si pojďme udělat tady redstoneový pěkně TNT. A uvidíme, co to udělá, já jsem na to zvědavý. Tady máme nějaký zlato, to nebudu potřebovat úplně. Tak, redstoneek pěkně. OK, máme to tu. <laughs> tady ho někdy odpálím, počkej, tady třeba. To je úplně jedno, tak. Šup, jo, to nepůjde takhle, dobře. Šup, krásná práce, tak pojď. Tohle bude hustý. OK, a nic nám to tady nespawnulo, což je skvělý, což je skvělý. Mrkejte toho redstoneu, ne? Kolik bychom hned měli, to je masakr. OK, jako nebudeme to potřebovat úplně, jo. Chtělo by to aspoň ten lapis najít, ty krásno, anebo... Lidi, musíme najít diamanty, prostě musíme. Tady budou, já tomu věřím. Tady to je velká jeskyně. Tady budou určitě diamanty. Tady musí být někde. Mrkejte, jak je to veliký tady. Jakože tady bych reálně fakt diamanty čekal teda. No nic, jdeme tady nahoru. Kámo, kámo, lapis. Máme tady lapis. Yes, můžeme udělat lapisovej. Sice nám je úplně k ničemu, ale chceme ho prostě. A zase jenom jeden, ne? Já potřebuju diamanty. Ukaž diamanty, světe. Dělej. Tady určitě budou diamanty. Jasně, OK, nejsou. Už nám chybí jenom tak málo. Už nám chybí jenom tak málo, jenom ten diamantový, aby byl šťastný. Jinak už máme v podstatě všechno. No. To si děláš na kámo, lapis nám dropne takhle i enchanting table. A nějaký lahvičky. Tak to je hodně v topu. Tak to je hodně v topu, což znamená, my jsme ani nevytěžili ještě jediný diamant, ale máme enchanting table, kámo. Tak to je, a máme tady i nějaký jako Battle of enchanting. OK, dobře. Tak jako vezmu si ho sebou, no. Sice mi to tak trošku k ničemu, ale beru ho. Co pak jsme to tady našli? Další jeskyně. Další jeskyně, což znamená další šanci na diamanty. Reálně si začínám myslet, že tady ten svět prostě nemá diamanty. Já už jsem tady proskoumal takových lokací, kde by mohly být a prostě nejsou. Už to tady hledám přes hodinu lidi. Přes hodinu tady hledám diamanty. Prostě nemůžu najít, tak já zkusím jít ještě tady nahoru. A pak prostě fakt už jdeme ten branchmine, protože já už to regulérně vzdávám. Jakože Reálně si myslím, že tady ten svět prostě nem... Nemá diamanty! Děkuju, děkuju, oh, bože Minecraftu, o oh, mocný noči, díky moc ty krásné lidi, máme tady čtyři diamanty. Teď budeme teda doufat, že tam někde bude pátý. OK, máme dva, což je málo. To mi neříkej. Ne, prosím ne, prosím, že je tak... Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, kámo, kámo, máme přesně pět diamantů, přesně pět diamantů na ty TNTčko. Hů, uh, dobře, dobře, tak jo, jdeme to odpálit tady dolů. Jdeme to nebo ne, odpálíme to tady nahoře, aby tam náhodou nebyla láva u toho. Odpálíme to tady nahoře, to bude v pohodě. Tady to bude skvělý. Tak jo, pojď, vyrobíme si TNT diamantový. To, na co jsme celý díl čekali dneska tady. Vy, pravda, menší chvíli než já, protože to máte vše v upravený podobě. Já jsem na to čekal trošku díl, ale to nevadí. Je to tady, naše diamantový TNT, lidi. Shop, Užijte si to, užijte si to se mnou, to bude skvělý. O, oh, yes, kávo, tohle miluju, tohle miluju. Takže, dobrý den. Čekej, jo, moment, moment, moment. První věc, kterou uděláme, jo. Takže, dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Dudududu. -du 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 -du. Nazdar, nazdar, nazdar. Tup, tup. Nazdar. Jdi pryč. Je ja, dada, tohle se mi líbí, tohle se mi líbí. Tak, pojďte mi nějaký diamanty tady. Šup. No, to je ono. To je ono. Tak, OK. Máme tady relativně dost diamantů, jako nechci úplně říkat, že hodně, ale relativně dost, jo. A můžeme si tady vyrobit v klídečku úplně, úplně v klídečku, prostě full vybavení diamantový, takže bodky. Ačka, já já tady možná vyhážu nějaký věci ještě. Nepotřebuju, nepotřebuju, nepotřebu, nepotřebuju, nepotřebuju, nepotřebuju. Botky máme, Tohle potřebuju, tohle potřebuju, tohle potřebuju, tohle potřebuju, tohle potřebuju, tohle potřebuju a tohle potřebuju. Tak, děkuji. Šup, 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 šup. Tohle dáme teďkom pěkně sem. Ještě bychom to teoreticky mohli jako nějak základně enchantit, když nemáme knihovny, tak aby jsme se pěkně jako leskli. Tak teoreticky tady můžeme dát takhle lapis nějaký máme, takže šup, za jeden levlík efficiency, šup tady za. Jeden levlík sharpness, ok, máme docela dobrý zrovna. Tak efficiency dobře, jakože máme docela dobrý enchanty. Ok, jako tohle mě bavilo docela. Tak pojď ještě o enchantujeme tady to. Ať máme prostě všechno tak. Protection, díky moc. Protection jednička. Unbreaking, ok, to je zrovna jako enchant, který bych tady úplně nepotřeboval. Protection super. Tak, protection díky. No lidi, a máme to. Jsme vybavený prostě. Full výbava, full výbava během totální chvilky. Jakože tohle mě hodně bavilo. Teď bychom si to tady mohli ještě samozřejmě vytěžit, mít těch diamantů jako totálně brutálně moc. Mohl bych znova udělat další TNT diamantový a znova tady natěžit nějaký diamanty a furt to takhle točit do kolečka a měl bych toho brutálně, brutálně, brutálně moc, ale to už si myslím, že by byla trošku nuda. Takže já si hlavně myslím, že už to pro dnešní video stačí. Doufám, že vás bavilo. Pokud je tak určitě dejte like. Budu za to mega moc rád, tak jsem říkal, pokud tady nasypete hromadu lajku, tak v příštím díle to budu mít hodně těžký. Tak doufám, že to dáte a pokud ne, tak to nevadí. I tak doufám, že vás to bavilo. Pokud nemáte odběr, tak ho dejte. Mějte se fajn a vidíme se u nějakého dalšího videa. Třeba z Minecraftu. Čus.